Elizabeth Taylor se narodila jako Dame. Elizabeth Rosamond Taylor 27. února 1932 v Hampsteadu v Londýně v Anglii americkým rodičům. Byla dítětem dvou světů, vyrůstala uprostřed kultivovanosti britské kultury a zároveň si v krvi nesla hollywoodský lesk. Její otec, Francis Taylor, byl obchodník s uměním a její matka, Sarah Savern, byla herečka, což připravilo půdu pro Elizabethin vstup do světa herectví brzy. Rodina se přestěhovala zpět do Spojených států těsně před vypuknutím druhé světové války a usadila se v Los Angeles, městě, které brzy ovlivnilo její osud. Taylorina kariéra začala v dětství, když její výrazné fialové oči, orámované neuvěřitelně hustými řasami, uchvátily castingové režiséry. Debutovala na plátně v 10 letech ve filmu Každou minutu se narodí jedna z roku 1942. Ale až role ve filmu Národní samet z roku 1944, kde jí bylo 12 let, ji vynesla ke slávě. Její přirozená filmová přítomnost, zralá na její věk, ji označila za jeden z nejvyspělejších mladých talentů Hollywoodu. Jak Elizabeth Taylor přecházela do rolí dospělých, etablovala se nejen jako ikona krásy, ale také jako impozantní herečka. Filmy jako Místo na slunci 1951, Obr 1956, Kočka na rozpálené plechové střeše 1958 a Soudně minulé léto 1959 si vysloužili uznání kritiky. Její nebojácný emocionální rozsah, prudká zranitelnost a magnetická přítomnost jí vynesly 5 nominací na Oscara. A získala 2 Oscary za nejlepší herečku, jeden za film Butterfield 8 z roku 1960 a druhý za svůj spalující výkon ve filmu Kdo se bojí Virginie Woolfové z roku 1966. Její legendární status dále upevnila role ve filmu Kleopatřina z roku 1963, a to nejen pro stvárnění egyptské královny, ale také proto, že to znamenalo začátek jejího bouřlivého románku s hercem Richardem Burtonem. Ti dva se 2krát vzali a rozvedli, čímž vytvořili jeden z nejveřejnějších a nejvášnivějších milostných příběhů v historii Hollywoodu. Jejich chemie na plátně ve filmech jako Zkrocení zlé ženy a Jespák odrážela jejich nestálý, ale hluboce emotivní vztah mimo obrazovku. Kromě práce před kamerou byla Elizabeth Taylor obdivována pro svou odolnost tváří v tvář osobním výzvám. Přežila život ohrožující nemoci, podstoupila několik operací a bojovala se závislostí s upřímností a silou. Byla jednou z prvních celebrit, které otevřeně hovořily o svých problémech se zdravím a zneužíváním návykových látek, čímž vydláždili cestu k větší otevřenosti v Hollywoodu ohledně těchto problémů. Stejně důležitá byla její neúnavná podpora povědomí o HIV, lomítko, AIDS a výzkumu. Po smrti svého blízkého přítele Rocka Hudsona v roce 1985 Taylor spolu založila americkou nadaci pro výzkum AIDS, AIMAIR, a později založila nadaci Elizabeth Taylor AIDS, které darovala miliony vlastních peněz. V době, kdy byla tato nemoc silně stigmatizována, její zapojení přineslo postiženým zviditelnění, soucit a důstojnost.
Její aktivismus zůstává jedním z jejich nejvýznamnějších odkazů. Elizabeth Taylorová byla také známá svým extravagantním životním stylem a ikonickým smyslem pro módu. Byla znalkyní jemných šperků a vlastnila některé z nejslavnějších diamantů na světě, včetně 33-karátového diamantu Crop a 69-karátového diamantu Taylor Burton. Její móda a elegance ovlivnily generace a byla jednou z prvních hvězd, které uvedly na trh úspěšnou řadu vůní, přičemž White Diamonds se stal jedním z nejprodávanějších parfémů celebrit v historii. Osobní život Elizabeth Taylorové byl stejně dramatický a podmanivý jako legendární role, které stvárnila na plátně. Během svého života prošla k oltáři neuvěřitelných 8krát a vdala se za 7 různých mužů, což svědčí o její vášnivé a komplexní povaze. Jejím prvním manželem byl Conrad Nicky Hilton Jr., dědic majetku hotelu Hilton, za kterého se provdala v mladém věku 18 let. Tento svazek ji ještě více vsunul do záře veřejnosti a uvedl ji do světa bohatství a vysoké společnosti. Byl to však jen začátek série slavných manželství, která odrážela jak lesk, tak i turbulence jejího života. Jejím druhým manželem byl Michael Wilding, britský herec, s nímž na začátku 50. let 20. století sdílela klidnější a soukromnější vztah. Navzdory rozdílným povahám jejich manželství trvalo 5 let a narodili se z něj 2 synové, Michael Jr. a Christopher. Po rozvodu s Wildingem se Elizabeth provdala za Micka Todda, bohatého filmového producenta, jehož šarm a vitalita ji hluboce uchvátili. Jejich manželství bylo radostné a poznamenala ho dcera Elizabeth Liza Todd. Toddův život bohužel skončil v roce 1958 při leteckém neštěstí. Tato ztráta Taylor zdrtila a zůstala v jejím životě určujícím okamžikem. Její 4. manželství bylo s Eddiem Fisherem, populárním zpěvákem a hercem. Tento svazek vyvolal intenzivní pozornost médií částečně proto, že následoval po Fisherově medializovaném rozvodu s Debbie Reynoldsovou. Elizabethino manželství s Fisherem bylo vášnivé, ale krátké. Trvalo necelé 2 roky. Nicméně až její 5. manželství s charismatickým hercem Richardem Burtonem skutečně zaujalo veřejnost a stalo se jedním z nejlegendárnějších hollywoodských milostných příběhů. Vztah Elizabeth a Richarda byl bouřlivý a intenzivní, poznamenaný prudkou oddaností a stejně tak prudkými konflikty. Vzali se 2krát, poprvé v roce 1964 a poté znovu 1964 a poté znovu v roce 1975. Po krátkém rozvodu, což symbolizovalo vztah trvalý i bouřlivý, poznamenaný sdílenou vášní jeden pro druhého i pro umění. Po Burtonovi byl Elizabethiným 6. manželem John Warner, prominentní politik z Virginie a později americký senátor. Jejich manželství bylo založeno spíše na kamarádství a vzájemné úctě, ale nakonec skončilo rozvodem v roce 1982. Elizabethino 7. a poslední manželství bylo s Larrym Forenským, stavebním dělníkem, kterého potkala během svého pobytu na klinice Betty Fordové. Toto manželství, které začalo v roce 1991, bylo znatelně soukromnější a nenápadnější a trvalo 6 let, než skončilo rozvodem.
Romantický život Elizabeth Taylorové však sahal daleko za hranice jejich 7 manželů. Byla známá svými aférami a mimomanželskými tahy s řadou důležitých a vlivných mužů z různých oblastí, což zdůrazňovalo její magnetické kouzlo a komplexní vášnivou povahu. Mezi nimi byli Glenn Davis, olympijský vítěz, Howard Hughes, záhadný miliardář, letec a průmyslník známý svým excentrickým životním stylem, Frank Sinatra, legendární zpěvák a herec, který byl symbolem charisma a stylu, Henry Kissinger, vlivný ministr zahraničí a diplomat USA, a Malcolm Forbes, okázalý vydavatel a miliardář. Tyto vztahy, některé prchavé a jiné déle trvající, často dodávaly její veřejné osobnosti i soukromému životu vrstvu intrik a složitosti. Elizabeth Taylorová byla také oddanou matkou. Byla požehnána 4 dětmi, 2 biologickými syny, Michaelem Jr. a Christopherem, kteří se narodili během jejího manželství s Michaelem Wildingem, dcerou Lizou Toddovou se svým 3. manželem Mikem Toddem a adoptivní dcerou Marií Bartonovou, kterou si vzala do rodiny během manželství s Richardem Bartonem. Její role matky byla významnou a uzemňující součástí jejího života, a to i uprostřed chaosu a lesku, které ji obklopovaly. Taylor byla známá svou zuřivou ochranitelskou a hluboce milující povahou ke svým dětem a často žonglovala s nároky mateřství vedle své intenzivní kariéry a veřejného života. Navzdory všem svým manželstvím, románkům a mateřství zůstala Elizabeth Taylor ikonickou postavou, ženou, jejíž milostný život byl stejně legendární jako její talent, stělesňující rozpory vášně a zranitelnosti, lesku a boje, nezávislosti a touhy po spojení. Její vztahy nebyly jen bulvárním materiálem, ale odrážely složitost ženy, která žila život podle svých vlastních podmínek a nebojácně přijímala lásku ve všech jejich podobách. Elizabeth Taylorová, jedna z nejikoničtějších a nejzáhadnějších hollywoodských hereček, prožila život poznamenaný vášní, leskem a emocionálním zmatkem. Mezi nejdiskutovanější kapitoly jejího osobního života patřil bouřlivý vztah s velšským hercem Richardem Bartonem. Sága, která zahrnovala 2 manželství, 2 rozvody a odkaz lásky, excesů a zármutku fascinující generace. Když se Taylor později otevřeně rozešla s Bartonem, nezdržela se. Vznikl syrový, srdcervoucí a místy i mučivý portrét milostného příběhu, který se zvrtl. Příběh plný emocionálního trápení, hořkých hádek, zneužívání návykových látek, žárlivosti a duševně drtivé deziluze. Taylor popsala jejich první manželství jako intenzivní emocionální horskou dráhu, vzrušující i vyčerpávající zároveň. Jejich svazek se zrodil z nesmírné vášně na natáčení filmu Kleopatra, který se stal nechvalně známým nejen kvůli svému rozpočtu, ale i kvůli skandální aféře, která se mezi manželskými kolegy odehrála. Od začátku jejich láska hořela nebezpečnou intenzitou. Taylor jednou řekla, že když je to dobré, je to nesnesitelně krásné, ale když je to špatné, je to destruktivní nad rámec rozumu. Vrcholy byly závratné, plné šperků, jachet, dovolených prosáklých šampaňským a momentů umělecké spolupráce, které hraničily s magií. Ale pády byly děsivé. Jejich hádky byly nechvalně známé, často propukaly v křik, který se vyléval z hotelových pokojů na veřejná místa.
Taylor přiznala, že Burtonovo pití se během jejich společného života stalo nekontrolovatelným a že ho alkohol proměnil z vtipného a láskyplného muže v někoho, koho sotva poznala. Čím víc pil, tím byl jízlivější a krutější. Chrlil na ní urážky. Zpochybňoval její talent, krásu a dokonce i její hodnotu jako ženy. Taylor, která sama znala vnitřní boje, často nacházela útěchu v lékech na předpis a alkoholu, což vytvářelo toxické prostředí, které se stalo neudržitelným. Jejich manželství pronásledovala žárlivost a nejistota. Burton byl známý svou hlubokou nejistotou ohledně Tayloriny slávy, jejího uznání a způsobu, jakým ji svět zdánlivě uctíval. Taylor se na druhou stranu cítila čím dál víc dušena jeho majetnictvím a mimochodem jejich kdysi legendární láska se zvrhla ve vzájemnou zášť. V pozdějších rozhovorech přiznala, že byly noci, kdy se probrečela až do spánku a cítila se uvězněná v manželství, které bylo citově násilné i fyzicky vyčerpávající. Navzdory velkoleposti jejich životního stylu, diamantům, vilám a zbožňujícím fanouškům se často cítila prázdná, izolovaná a nejistá si, kým se stala. Jejich rozvod v roce 1974 po 10 letech manželství byl pro Taylor okamžikem hluboké emocionální devastace. Přirovnala tuto zkušenost k vytržení kusu své duše. Přestože rozchod iniciovala ona, popsala se jako zlomenou, sužovanou vinou, zmateností a touhou. Ještě komplikovanější to bylo, že jejich láska nikdy doopravdy neumřela. Pár se znovu sešel o pouhých 16 měsíců později v domnění, že s časem a odstupem snad dokážou napravit to, co bylo rozbité. Ale základní problémy, alkohol, hádky, křehké ego se nezměnily. Během roku se znovu rozvedli. V pozdějších letech Taylor vzpomínala na radost i utrpení strávené s Burtonem. Mluvila o chvílích opravdové něhy, smíchu a intelektuálního spojení, kterému jen málo kdo dokázal porozumět. Mluvila však také o temnotě, nestálosti, závislosti a zlomeném srdci. Přiznala, že navzdory veškeré bolesti ho nikdy nepřestala milovat. I po jeho smrti v roce 1984 ho hluboce oplakávala a po zbytek života si s sebou nesla citové jizvy jejich milostného vztahu. Když Elizabeth Taylorová odhalila hrůzy svého rozvodu s Richardem Burtonem, nabídla světu nejen drby nebo skandály, ale i spalující upřímný portrét potenciálu lásky povznášet i ničit. Její odvaha otevřeně hovořit o citovém zneužívání, závislosti na návykových látkách a psychologické ceně vášně na veřejnosti dodala hloubku její již tak složité osobnosti. Daleko od bezchybné bohyně na plátně se stala zranitelná, zraněná a hluboce lidská žena, jejímž největším výkonem bylo možná přežití trosek lásky, která byla pro skutečný život příliš velká. Elizabeth Taylorová po celý život trpěla vážnými zdravotními komplikacemi, které hluboce ovlivnily její osobní i profesní život. Od dětství bojovala s fyzickými neduhy, počínaje vrozenou vadou. Narodila se se skoliózou, zakřivením páteře, které ji predisponovalo k bolestem zad a omezené pohyblivosti po mnoho let. Její problémy s páteří se dramaticky zhoršily, když ve věku pouhých 12 let utrpěla traumatické zranění při natáčení klasického filmu National Velvet z roku 1944. Při pádu z koně si Taylor zlomila páteř, ačkoliv zlomenina v té době nebyla správně diagnostikována.
Po mnoho let poté trpěla chronickými, vysilujícími bolestmi zad, které tiše snášela, a zároveň se i nadále objevovala na obrazovce se zdánlivě bezstarostným leskem. Teprve o několik let později lékaři zjistili závažnost poškození páteře. Do roku 1956 se její problémy se zády zhoršily natolik, že byla nutná operace. Během delikátní a riskantní operace chirurgové odstranili několik poškozených meziobratlových plotének a nahradili je darovanou kostí. Velký zákrok, který vyžadoval zdlouhavý a bolestivý proces rekonvalescence. I po operaci nadále trpěla přetrvávajícími bolestmi, které provázely její život po celá desetiletí. Taylorina anamnéza se neomezovala pouze na komplikace s páteří. Během života ji sužovala řada nemocí a fyzických traumat. V roce 1961 se ocitla na pokraji smrti poté, co se u ní během natáčení filmu Kleopatra v Římě rozvinul život ohrožující zápal plic. Infekce způsobila, že se jí plíce naplnily tekutinou a lékaři jí v rámci nouzového zákroku, aby jí zachránili život, provedli tracheotomii, malý řez v průdušnici, který jí měl pomoci dýchat. Jizva po operaci byla viditelná po zbytek jejího života, což byla vzácná nedokonalost na jinak zbožňované tváři. Léčba zápalu plic byla na svou dobu pokročilá a zahrnovala použití fázové terapie bakteriemi, což byl lékařský přístup, který se na západě příliš nepoužíval. Její zdravotní krize pokračovala i v následujícím desetiletí. V roce 1968 podstoupila akutní hysterektomii, která měla nejen emocionální důsledky kvůli vlivu na její schopnost mít další děti, ale také zhoršila její stávající bolesti zad a kyčlí. Odstranění dělohy způsobilo hormonální nerovnováhu, která pravděpodobně přispěla k jejím kolísavým váhovým rozdílům, depresi a zvýšené závislosti na lécích na předpis. Taylorinu fyzickou bolest často doprovázela emocionální a psychická zátěž, což ji vedlo k samoléčbě alkoholem a nebezpečnou směsí léků na předpis, včetně léků proti bolesti a uklidňujících prostředků. Postupem času si vyvinula vážnou závislost, která ohrožovala jak její kariéru, tak osobní vztahy. V průlomovém a odvážném kroku se stala první velkou hollywoodskou celebritou, která se veřejně přiznala k pobytu v centru Betty Fordové pro rehabilitaci závislostí. Její pobyt v 7týdenní ordinaci od prosince 1983 do ledna 1984 nebyl jen osobním zlomem, ale také kulturním milníkem, který pomohl odstranit stigma obklopující léčbu závislostí. Její otevřenost povzbudila mnoho dalších lidí v zábavním průmyslu i mimo něj k vyhledání pomoci. Cesta k střízlivosti však pro Taylor byla dlouhou a obtížnou. Později v 80. letech se u ní znovu objevily příznaky a v roce 1988 se znovu přihlásila do centra Betty Fordové na další kolo léčby. V 70. letech 20. století se její fyzické problémy zhoršily přibíráním na váze, které se stalo tématem veřejné diskuse a bulvárního posměchu, zejména během jejího manželství s americkým senátorem Johnem Warnerem. Taylor se však svými problémy se zdravím a vnímáním těla otevřeně zabývala napsáním upřímné knihy Elizabeth Takes Off,
která byla vydána v roce 1988. Paměti byly z části zpovědí a z části dietní příručkou, kde otevřeně hovořila o svých bojích s váhou, emocionálním stravování a tlacích spojených s udržováním veřejného obrazu. Kniha se setkala s pozitivním ohlasem a stala se bestsellerem, což dále upevnilo její roli důvěryhodné a odolné veřejné osobnosti. Taylorová dlouholetá kuřačka v tomto zlozvyku pokračovala mnoho let, dokud ji v roce 1990 nedonutil přestat druhý téměř smrtelný zápal plic. Nemoc znamenala další střet se smrtí a posloužila jako budíček, který ji po desetiletích závislosti donutil kouřit úplně. Jak Taylor stárla, její zdraví se dále zhoršovalo zrychlujícím se tempem. Během posledních 2 desetiletí svého života se na veřejnosti objevovala stále vzácněji, zejména po roce 1996, kdy byla její pohyblivost značně omezená. Podstoupila řadu složitých lékařských zákroků. V polovině 90 let podstoupila 2 operace náhrady kyčelního kloubu, které měly zmírnit silné bolesti kloubů a zlepšit její schopnost chůze, a v roce 1997 operaci mozku k odstranění benigního nádoru. V roce 2002 byla úspěšně vyléčena z rakoviny kůže. Na její rostoucí seznam zdravotních problémů se přidala další bitva. Její páteř však zůstala celoživotním protivníkem. Taylor se nakonec stala odkázanou na invalidní vozík a kvůli problémům se zády nemohla chodit bez pomoci. V roce 2004 jí bylo diagnostikováno městnavé srdeční selhání, chronické onemocnění, při kterém srdce nemůže efektivně pumpovat krev, což vede k únavě, zadržování tekutin a potížím s dýcháním. Diagnóza znamenala začátek poslední kapitoly jejího zdravotního úpadku. Navzdory utrpení, které prožila, zůstala Taylor pozoruhodně odolná a zachovala si svůj typický vtip a sebevědomí až do konce. Zemřela v Cedars-Sinai Medical Center v Los Angeles 23. března 2011 ve věku 79 let, 6 týdnů poté, co byla hospitalizována pro komplikace související s jejím městnavým srdečním selháním. Její smrt znamenala konec jedné éry. Poslední oponu pro jednu z nejzářivějších hollywoodských hvězd. Její pohřeb se konal následující den na hřbitově Forest Lawn Memorial Park v Glendale v Kalifornii, na hřbitově známém jako místo odpočinku mnoha legend zábavního průmyslu. Jednalo se o soukromý židovský obřad, který odrážel její konverzi k judaismu v roce 1959 a vedl jej rabín Jerome Cutler. Věrná svému ikonickému stylu a smyslu pro humor si Taylor zahrála ještě jeden poslední vtip. Na její vlastní žádost začala bohoslužba s 15-minutovým zpožděním. Jak vysvětlil její zástupce, chtěla se opozdit i na svůj vlastní pohřeb. Byla pohřbena ve velkém mauzoleu Forest Lawn, nedaleko svého drahého přítele Michaela Jacksona, navždy uzavřeném v posvátné hollywoodské půdě.